Ahoj, zdravím všechny příznivce grilování a mého kanálu. Jsem tady s dalším dílem, jak si něco ugrilovat. Dneska si uděláme domácí grilovací klobásu. Uvidíte, že na tom není nic složitýho. Zabere to sice trochu víc času, ale výsledek určitě bude stát za to. Mám tady zhruba 6 kg masa. Mám tady krásný bůček. Prorostlý pěkně. Mám tady zhruba 2 kg plecka a zhruba 2 kg krkovice. Mám tady zhruba teda dohromady 6 kg masa, zbavili jsme ho kůží a všech ostatních hnusů, který v těch klobásách nechceme mít. No a teď si to maso nakrájíme, okořeníme a necháme ho přes noc pěkně, aby si to nasáklo to koření pěkně do sebe. Takže maso si nakrájíme na velikost zhruba tak 2 na 2 cm. Tak máme nakrájeno, teď si to okořeníme. Poměry najdete dole v boxu pod videem. Pěkně to promasírujeme a necháme to do zítřka pěkně odležet. Takže dáme si tam samozřejmě sůl, používám himalajskou. Mletej kmín. Čerstvě mletej pepř. Drcený česnek, čerstvej. Možná se ptáte, kde je paprika. Papriku tam dáme až zítra, po tom, co to namelem, protože by se nám zbytečně matlala v tom strojku a určitě bez té papriky si to bude mlejt líp. No a teď to pěkně promasírujeme. Tak máme promasírováno, tím to dneska končí, dáme do lednice a zítra budeme pokračovat. Tak maso se nám přes noc pěkně uložilo, vypadá naprosto perfektně, no a teď si ho namelem. Zhruba třetinu a spíš ty libovější kousky si nameleme přes jemnou šajbu, konkrétně tohle je 3 mm. No a ten zbytek si potom nameleme přes velkou, konkrétně tohle jsou desítky. No a jdeme na to. Tak zhruba třetinu máme pomletou najemno, teď vyměníme šajbu a zbytek nameleme na hrubo. Když máme namleto, přidáme sladkou papriku. No a pěkně to celý propracujeme. Tak máme propracováno. No a můžeme to jít nacpat do střev. Nandáme směs. Pěkně to tam nacpeme, ať je tam co nejméně vzduchu. Trošku utáhneme, nasadíme odpovídající nástavec, trošku si ho potřeme olejem, ať nám to střívko na to líp klouže. No a střívko navlíkneme. Je možné si vytlačit trošku toho masa ven, nebo té směsi, aby nám to přesto líp klouzalo. Asi tak takhle, jako je bobeček. No a můžeme navlíkat. No a začínáme nacpávat do střeva. Tak směs máme nacpanou ve střevech, no a teď si z toho uděláme klobásy. Vždycky je potřeba to vlastně akorát zakroutit, takže je potřeba si to takhle trošku pomačkat.
aby tam nebyla ta směs. No, už to vlastně jenom takhle párkrát zatočíme. Takhle máme hotovou kobásu. No a vždycky točíme jeden po směru a druhý proti směru hodinových ručiček, aby se nám to nerozmotávalo. No a takhle máme hotový naše grilovací kobásy. No a teď je necháme ještě do druhého dne pěkně zaschnout a proležet, aby se nám to všechno pěkně promíchalo, to koření, a zítra si je ogrilujeme. Tak máme tady další den, kobásky nám krásně zaschly, chutě se nám určitě perfektně propojily, no a tak si jdeme ogrilovat. Dali jsme si roztopit uhlí, to už je teď nažhavený, tak si jdeme uspůsobit grill. Pro jistotu si uděláme zase přímou a nepřímou zónu, kobásy necháme nejdřív pěkně zapíct na té horké zóně a necháme je dojít v té chladné. Takže pěkně na jednu stranu jenom uhlí. Dáme si tam rož, dáme ho až nahoru, protože to nepotřebujeme, aby to bylo nějaký mega horký. No a necháme ho chvilku nahřát. No a zatímco se nám nahřívá rož, tak si připravíme kobásy. Samozřejmě nebudeme s ním vymýšlet nic složitýho, jenom je pěkně rozdělíme po kusu. Ani nebudeme nařezávat, tak jako se to dělá, protože nemáme uvařený nic. Tak by nám to zbytečně třeba vyteklo ven. No a ještě pro jistotu si je pěkně napícháme, aby nám nepopraskali. No a pěkně zase z obou dvou stran. No a kobásy máme připravený, rož by měl být už nahřátej, tak jdeme s nima do grilu. Rož si pro jistotu namastíme, aby se nám nepřilepili, aby se nám asi moc nelíbilo. No samozřejmě z toho bude vytejkat to tučný, ale pro ten začátek je to lepší to trošku namastit. No a jdem je tam nandat. No a necháme chvilku opít z jedné strany, z druhé strany a pak se přendáme sem do té chladnější zóny, kde necháme dojít. Začínají nám krásně prskat, tak si je otočíme, ať se nám to moc nepřilepí. No uvidíme, jak to bude pokračovat, kdy to budeme přendávat do té studené zóny, jestli vůbec, možná ji ani nevyužijeme. Přece jenom ten rož máme relativně vysoko, tak to možná bude v pohodě i takhle. Úplně krásně se nám to dělá, vidíte, ten tuk z toho úplně špičkově vytejká ven. Samozřejmě potřeba to hlídat tak, aby nám ten tuk nechytnul, aby nám ty klobásy nespálil. No a dle potřeby samozřejmě otáčíme tak, aby jsme to měli krásně ogrilovaný. Tak máme hotovo a můžeme sundavat. Přendáme na talíř. Přidáme ten čerstvě nastrouhaný křen. Samozřejmě hořčici. Přidáme chleba. No a takhle skvělý jídlo můžeme servírovat. No a samozřejmě musíme si do toho říznout, podívat se, jak to vypadá vevnitř, no a pak samozřejmě ochutnat. Takhle skvěle to vypadá v řezu, úplně parádně. Jau. No a samozřejmě musíme to ochutnat. Je skvělá ta chuť, krásně vyvážený, všeho tak akorát, perfektní.
Tak to je dneska všechno. Kobásy se povedly, chutnej naprosto výborně. Tak to je dneska všechno. Viděli jste, kobásy se povedly, chutnej naprosto výborně, jsem maximálně spokojen. Samozřejmě, pokud těch kobás uděláte větší množství, jako se to povedlo mně, a nestačíte je sníst tak nějak, aby to nebylo závadný, tak je samozřejmě můžete buď to uvařit v horké vodě na chvíli, no na chvíli, zhruba tak hodinku při nějakých 65 stupních, nebo je případně samozřejmě můžete dát vyudit, pokud máte k dispozici udírnu, no a pak vám vydrží ještě díl. Tak to je dneska všechno, mějte se a příště ahoj.